Někdo z tvojeho chatu líkuje info Jankosovi do chatu, máš tu Krysy. A to vy to děláte i tady, prostě to nelíkujte, nebuďte tady. Jo, no, je to streamerský turnaj, to se bude dít vždycky, serte na to. Kej s panťákem čekám a připravuju si, když tak Lucian ban. Kdo zabanoval? Lucian už někdo zabanoval. Co na out? No Brom vypadal špatně, ale ty vole, já bych dal Brom Sivir třeba. A nebo Brom a Felios. A nebo Brom a Kalista a nebudu tě ultit prostě vůbec. Jako Bromo bych dál, tak podle mě... Můžeme brát Brom Sivir, no. No, Brom Sivir, no. Brom Sivir, Sivir bude Cannon Open. To je ten problém, víš, já neumím Broma. Brom Aphelios nebo Brom Sivir. Hm. A Fík bude takový Kalistu seru na Kalistu. Kalistu s Bromem ne. Oni Kalista... nehrajou Broma. Počkej, ale proti tomuhle je... No, Zyra je annoying do Sivir, ale na Fury Azir je annoying, Alistar, Jin. Tady je Sivir good, jo, do všech. Krom, tady, jako Sivir je tady good do... Více jak čtyřech lidí, takže asi vemu Sivir. Aphelios tady je takový, já vemu Sivir, hraju to dobře. Dáme top 4. Budeme doufat v dobrý augmenty a povalíme. Jo, ok. Tak počkej, tahle lobby můžeme vyhrát, Jediný co, tak Zyra jsou annoying a Twitch na Fury, whatever. Alistar Fizz trošku annoying, ale to zvládnem. Tak hrajem proti Bardovi Pajkovi první hru. To jsem zrovna dobrý do toho. A ty taky. Zahra, Mike Bard byl hodně problematický teda. Early game těchto čempů není vybalancovaná, oni jsou schválně bufflí, že? Jo, ono pak perma CC máš potom, ale uvidíme. To dáme, podle mě, když budeme QSS nebo něco. Infernu. Já mám dobrý augment. Já mám zase dobrý augment. Já jsem dostal hovno, mám to rolovat tohle? Já mám dobrý. Infernal solo jak hovnu, guys. Dává to jenom damage, nedává to AD. Tohle je dobrý augment, jak svině, ten tank it or leave it. Já budu mít 100% kritu. A je to defend item. Hrajem proti Xante Azir. Xante Azir, ok. Když tak je to silver, takže ber shit a neřeš. Killera. On má Homeguardy, jo, Homeguardy. Kontra killer je good. Typhoon, okay, Azir. Začnu normálně tanky temem a... Tady bychom se chtěli nějak dostat na blbá mapa. Na Azira. Ale můžem kajtit. Kontrakt na Xantem, jo. Ještě možná jsme mohli kontestit top 2, top kitku. Pojď ho. Jejda. Okej, okay, Xante. Kitka na vrchu. Má jenom jednu. Kitka tady bude. 7 vteřin do Unbreakable. Nemám flash teďka. Můžeme hrát zónu možná. Uvidíme. Kitka bude za chvilu. Je tagnutej. Tagu Azira. Azir má stun. Mě tady já musím do toho Xanteho. Počkej, oni jsou úplní idioti. Azir. Beru ho, mám jedno. Unbreakable. Stun. Dobrý. Nice! Ten tvůj stun, teda štíl nefunguje na Azira, jo? bys musel být u toho Soldiera. Ale dobrý, mám ho. Teď hrajem proti Pykeovi Bardovi. Oni jsou early useless actually, ten Pyke Bard. Nejsou, tohle je důležitý. A my můžeme toho Xanteho actually zabít, my nemusíme fokusovat na Azira. Ale ten Azir bude problém potom v late gameu, no. Já beru CDR-kový boty rovnou. Jo, já potom selu amulet, jakmile mám shieldy. Dokud nemám shieldy, tak hraju ten roh, protože je výrazně lepší, no. Hele, má Shadowrunner, jo? Má movement speed po tom, co dash, ne? Ten Pyke, to je dobrý augment pro něj. A potom Erosion pro Barda. Ty mají dobrý. Prostě něco lofnout first target, zabít, no. First target, prostě hitujem všechno, co můžem a je to jedno. Eventuálně to pak zabijem. Běžíme asi sem a pak bacha na portály. Portál je v lokace na kitku. Že potom můžem někdo z nás brát. Rysrad penis. Okay. Jste nezak donate 100 korun českých? Doufám a prajem kitku. Vám, abyste postoupili láska od brata. Aha. Slováka. Beru druhou, pohoda. Jsou hitlí. Berou všechny kitky, ale nevadí. Můžeme s ním potom hrát až zónu. Štít za 9. Oni si tady dávají HPčka. Můžeme. Hrajou Barda, dobrý, Pyke. Můžeme, klidně. Dobrý, kitka bude první dole. 7 vteřin do Unbreakable. Kitka bude vlevo. Můžeme jít hrát toho Barda. Tady je Pyke. Je tagnutej. Finish Pyke? Jo. Hraje kitku nahoře? Kurva, oni mají lepší zónu.
jsem to nemám jak tady. Možná na kytku potom. Ani má ještě zónu. Škoda. Mně už nic moc jako nezbývalo. Škoda, škoda. Jo. Než to zkusit takhle. Měli štěstí na zónu a drželi zónu. Tyhle Demon's King Scrout anebo hamstring rolovat? Asi hamstring rolovat, co? Oni brali až moc kytek. Já roluju hamstring. Nice. Hamstring je tady strašně důležitý. Mám teďka dobrý augmenty, jak jsme je 50 krytů. Okay. Kiana. Já myslím, že, a... že do Barda a Pajka prostě tu early game jako nevyhráváme. Jo. Oni nás ukytkujou. Hele, Kianu. Ty mám pocit, že jak můžeš boknout jeden z nich z jejich spellů, z ultimátku nebo něco takového? Not sure. Ale prostě fokusujeme front a Kianu, nemusíme vůbec řešit Veigara. Budeme hrát zónu, tady. Bacha, ať nás neplesknou. Okay, já zkusím najít. Berem. Má stun, oba dva. Nice. Tagnutej. Nice, good job. Good job. Pičo, dobrou ultimátku jsem tam nice. Vyvařil. Krásný. Veigar ude bloknout, dede. Ale Starfish bude zajímavý, to je jako něco, co je dobrý do mě. Na Fury si myslím Twitch, že bude v pohodě. Zaira to je co? Zaira Z bude dobrá do mě. Tady máme Rame a Azir bude dobrá. Jako top 4 bychom měli dát tady. A i víc. Aha. No. Plaket. A docela vyřešili, ty vole. Ať Snappy koupí ten teleport, jenom se dá štít. No. To nemůžu koupit, to musím vyrolovat. Ale já prostě, to... já dávám tu anvilku asi, hej. Hele, jdeme do fize, ale stará, jestli máš na anvilku, pošli je tam. Já budu mít moc krytu už teďka. Já si dám random staty a budu doufat, že to. Zbytečně moc krytu. Pravelitu budeme kupovat zase double jack, jo, kvůli stakování Včka. Aha, omlivám 9, dobrý. Dobrý, slyšíš? Aspoň 9, jo. O, double jack, show? jo. Jeden slot potom na poslední item na jack, jo. OK. Jdeme Alistar Fist teďka. Kry dává staty, když je over 100%, fakt? Má ten, jo, má Frozen Heart. Opatrně vydrží docela dost. Jo, má Detonation Orb. Fize. Ultim. Zkus, one shot. OK, loket. Má stun. Ne, ty pičo, tak to bylo close toto. Tady to bude annoying. Ještě možná vystunuješ a portálos. Kytka bude za chvíli. Pozor. Chytil jsem to, pozor. Dobrý, nice. Hrajem. Mastun, čekám na cooldowny. Pojď. Pěkně, nice. Zahraný, pěkně. Výborně, Peťo. Výborně. Jean Morgana, ok, interesting. Spellwake, Spirit League, Slow Cooker. Kurva. Raid Boss. Hej, Raid Boss je reálně good jako, Imo. No, tak to nevím. A nebo Quantum Computing. Nevím. Raid Boss, všichni říkali. Já nevím, jednička. Já nevím, jestli píšete jedničku na Raid Bossa nebo jedničku na to, vy jste. Musíte psát. Můžem vyběhnout. Jsou splitli. Vybíjám. Ultim. Máme loket. Má flash. Kurva, to ne, jsem dead. Budeš mě muset zachránit, nehrá to na to, na... Jo, já se nepohnu taky. Asi. Nepohneš se. No, možná. Tu, berku. Tak. Jsem minus.
Aha, kámo, to piči! Jak mě tam trefil, nebo co mě tam snerlo, to piči, a ona flashla ještě. Ale tyhle dáme, já si koupím QSS proti ním a dáme. Ten set mě tam vyprcoval, to bylo tak unlucky, mě dal za 60% damage, když jsem byl out of range. A to je minus 25, to je dobrý, tak to je. Lol, ten set. Jednička je první slot. Ten Quantum moc do Zera, ale Zaira, to nedává, hej. Zed Zaira, kolik mají armoru? 100 armoru. Slal jsem ti tam Night Swap rovnou. Až bych koupil Shield Bow tady. Nebo, oni ještě nemají armor. Koupím Shield Bow, asi. Shield Bow, Shield Bow. Hellfire Hatchet. Shield Bow. Proti ním. LDR. Budu mít dost damage, doufám. Nejhorší ten akurát, víte, že to dostalo buff, jo, tady ten item. Pozor, Jin mapa, hledáme cokoliv. Je tagnutej. Aha, co to je? Jedem, jedem. Máme loket, v pohodě. Ah, ty jsou kurva good. Ty jsou kurva good. Já jsem zapomněl, že má Blade Waltz. V pohodě. Berem kitku, 700 damage se mi pouknu, hrajem na zónu. Jo, můžu ji vzít? Jo, můžeš, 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 můžeš. Jestli chtějí doplnit. Běžíme, běžíme, pojď, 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 pojď. Zed, tady. Ha, kurva. Mě kajto jak doga. Je minus? Nice, let's go! Nice, nice. Já jsem furt čekal, kdyby leze ten Zed a on byl mrtvej, já jsem držel loket jenom na něj, vole! Jo, Zed byl dead, já jsem ho one shotnul nějak, já jsem ho snipenul kvečkem. A oni jsou tak gutidle hráči, kurva, ten Janko s Nemesisem. To je unfair proti tomu hrát do pičí. Se tady reálně postavím Magic Resist, já se tady vemu Magic Resist možná. Nebo Armor? Beru jen velký, beru, co, kluci? Jin ho snipenu, já vemu Magic Resist, vem MR, jo. Všechno do CDR narvu. Ne, máme 100 z toho armor, magic resist a zbytek to. A tady beru anvilku další. Okay, Twitch na Fury zase, jo? Je tam Edge of Night, musíme to zkusit nějak zhodit, ale už takujeme ten armor. Já to nebudu hrát vůbec dopředu, já to hraju jenom s tebou. Twitch. Okay, odtultil. Máme loket. Zagnutej. Výborně. Nice, good job. Mají Dragon Soul, to Dragon Heart tam řeší. Pome. Pokud tohle dáme, pak máme do neděle čas trénovat. Já zítra nemůžu. Mountain Soul, hej, knockback. Knockback, určitě knockback. Já budu knockovat back, jo? A jen se, když budu dostanu 60 nebo 30. Jen se ne to. Nelekni. Anvilky berem. Kámo, omnivamp. Moje dvojitý Včko mě healuje, omnivamp, to je mega OP. Já beru trojku. Máme 16 omnivampu teďka. Protože nemám lifesteal, jo? Už máme to perma Včko, jo? Musíme se držet u sebe, máš prostě 200 armor se mnou. Takže mě chceš stakovat? Oni, jako my můžeme zabít Xanteo klidně. Vyloženě stakovat se nevyplatí. Já tam mám, to je hrozně málo, ale... Jo. Ale musíme být furt u sebe a furt musíš mít nahozený ten armor z Včka. Jo. Budem poukovat, jo? Na mě. Hrám to na pouk. Beru tuhle, on to veme, ale... Aha, on bere takhle tři, jo? Napoukovanej trošku. Další kitka, ber. Můžeme asi rozběhnout potom zónu. Hej, můžeme rozběhnout? Dostali okay. Pouk od toho, od... Dobrý. Je trefnej, musím toho, musím taknutej. Toho. Má stun. Pojď za mnou. Ne, tak. Já jsem mu zebral celou plantu, fora. Výborně. Asi ani nepotřebuji nice, damage good job, do toho. Good job. Jo, tento naintil, ten Azir. Oni jsou, tady ty hráči hrajou... strašně. Tak. LDR potřebu. No metr vod, ne? Oni tady sice nemají... Já stavím tu Jaxio. Já potřebuji LDR, no metr vod.
Píšou kluci oba Jackshaw, ale věřím. Potřebuje LDR, mají 170 armor, hej? Imo. A nebo okay. Jackshaw? Jackshaw? Vemu Jackshaw. Jo, mám ten Mystic LDR. Punch, takže já vlastně můžu stakovat po tomto. Tyhle za stolik armoru nemají. 170, jako mají, ale... Já mám 772, vole, když na stakuju Včku. Vlastně tak se rozhodníte prostě. Shut the fuck up. LDR byl lepší, možná, ale to je jedno. Spolšilnul jsem to. Jsem sám chycenej. Já vemu na to, na CDR, nebo potřebuješ CDR. Je taknutý, jo? Jo, já bych ho rád hitnul, ale... Berem mačot. Mega low, můžem kitku? Okay. Pohodě, oni nám nic nedělají, absolutně. Ale beru kitku, hej. To nevadí, hrajeme na zónu. Nás to jako nesere, absolutně, tohle co dělají. Jenom bacha tě ne to. Takni ho. Tak nutej. Vyultím ho asi, nevyultím, usnul jsem. Takni ho. Hraje portál. Zona. On trolí. Zona. To ne. Máme furt loket, měli bychom být úplně v pohodě, pozor, ať nás jenom neupálí přes ty dobrý. Plantky. Nice. Nedávaj nám damage přes to Jackshaw. Tak, 25 AD VMM, anebo počkej, proti čemu hrajem? My nehrajem? Teď nehrajem. Tak já si počkám s tím. To ne, nemůžeš, AD, ne? Já nemůžeš? AD. Můžeš, ale já vemu AD anyway, fuck it. 0 damage, to nevadí. Oni nám nedávají damage. Jsou tam nějaký APčka ještě? Já pak prodám co? I tam no, koupím LDR 100%. 16 000 ten hamstringer, to je ty kokot. LDR místo shieldbol, ne, shieldbol si nechám. Já budu dostanu peníze příští kolo. Teď bude buy round a pak mám item purchase. Takže my se teď díváme a pak dostanu peníze. Janko zbrečí, že stojíš na místě ani pro tebe prohrávají, no potom to je, tady to prostě musíš hrát. Já vím, že mi je 30 a že nemám ruce, tak prostě hraju smart, chápeš. Tady ty bychom oba ty týmy měli porazit, ale oni vypadnou někdo a tady ta Zyra zná Fury. Wow, ten to zahrál dobře jak svině a ta na Fury, wow, to bylo hustý. To rost, no. Nemaj flashe, tohle je good. Ten Twitch a portál ještě, ne? A oni to vyhráli. Oh. A mně se hraje líp do toho na Fury, že jo? To se mi hraje líp. Proti komu hrajeme teďka? Na Fury Twitch. Twitch na Fury. No. Zastavíme teď, chlapci. Já beru LDR. Hledáme prismatický prstýnek, máme nějaký reroly. LDR beru podle a mě hledáme koupím... prismatik prstýnek. Já koupím dvě potky teďka, asi ne? Koupím dvě potky, nebo koupím anvilku? Imo, legit koupím dvě potky, aby jsme vyhráli. Jednu potku, tak to asi koupím raději na damage. Já vezmu Frozen Heart. Já vím, že nejsme na lítu, jsem ještě ale... Frozen Heart, jo? Výborný. Tady to... Pojď zahrát zonu. Tady tohle. Nemá to, už můžem. Twitch. Jo, máme loket furt. Dávej. Výborně. Okay, nice, good job. Vypadá to, že je trochu tiltíme. Jo. Next hra není, borci, tohle je poslední lobíčko a pak se musíme naučit něco jiného, protože ve finále nám to budou banovat. Přesně tak, ale ještě jsme nevyhráli. Range. Tohle rolnem. Nebo? A teďka hraje, a to cenu, já my hrajeme proti Morgana Jin, to bychom měli vyhrát, ale minule mě vypíčovali hrozně. Tady to rozjedem, ona má Zoniu, takže já musím flashovat její ult. Její ult musím to flashovat. Quantum nedává damage. Taky nebudu, máš 7500. Já beru potku, zase, na damage. Máme 360 armor, jo? Jin má hodně, jo, hej, pozor Morgana, jo? Rozběhneme je, no jo, já musím flashovat to. Já stakuju. Tak pojď stakovat. Aha. Jo. Jsem dostakoval.
tady musíme nějak, nějaké vyběhnout. Je tak nutej. Dejchej, máš loket? Loketu, loketu, ok. Ne, blokuj, blokuj, blokuj. Nemám už loket, už jsem použil, všechno už jsem ti dal. Ber kitku. Je tak nutej, je tak nutej. Kajtu dozadu. Skáčeš, skáč, skáč. Stakuju tě, stakuju tě, stakuju tě, stakuju tě. Já se nemůžu pánout, vole! Kytka bude za chulu. Mě to tady vytrolilo, ta mapa. Nice, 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 ještě? Není tak nutej, počkej si, unbreakable. Bobíjám to, duo, front. Ah. Fuck. Kurva, tam škoda, že jsme nešli k sobě, abys mě to bloknul. Ah. Dobrý, dobrý. Fucking hell. Nehrám, nehrám, top 2 secured, top 2 secured. Tady potřebuji se skoupit místo botek. A potřebu ty kvéčka sbíráš jak pokémony. Kámo, vole, ne asi, ale víš, kolik tam lítá těch kvéček a pičovinek. Já tady vemu QSS a budu v pohodě a prostě ho vyběhnem, toho Gina, a ignorujem Morganu, protože budu mít QSS, jo? Pokud, pokud vyhraje to. Bude. Budou goly, bude. Já zkusím najít, já nevím, jestli mám točku, dostanu jednu točku a zkusím najít prstýnek ještě. Já prodám shieldbo a koupím rapid fire proti ním, jestli vyhraje ten Gin Morgana, protože mě potřebuji range. Teda teď Gina kup randu jen místo Frozen Heartu. Jackie, ty seš, vole, pěti hlav, máš pravdu. Akorát já se nedostanu ani na ten Randuin a on nefokusuje mě, já spíš přemýšlím. Tohle jsme kupovali do Twitche z Nápery. Ale ten prstýnek podle mě asi lepší teď. Nevyhraje ten, sám to s tím asi. Dej mu VIP, ho dej ty Štěpánko, ne? Nebo nemůžeš? On nedostá damage ten Jin. Budeme hrát asi Xanta Azir. Jo, budeme hrát Xanta Azir. Proti ním nepotřebuje ten QSS. Proti ním hraju líp. Já co koupím? Koupím prismatic item. Chceme engageovat. Anvilky. A rolnu koupím prstínek. Edge of Night. Ne, koupím BT a potom normálně anvilky. Veru, veru. 280 HP, Omnivamp. Omnivamp byl lepší, kurva. A vemu toto. Okay. Pod kyberu, jo? Xante, Azir, všechny Azir potky, full damage, potky. Xante, Asi můžem Xanteho rozjet. A prostě pokusně cokoliv asi uvidíš. Okay, má stůl. Azir, Azir, Azir. Stakujem. Kytka, kytka. Máme loket, máme loket. Azir, Azir, Azir. Azir tagnutej, Azir tagnutej. Nice. Nice. Pojď, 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 pojď. Je kytička nahoře. Bude hrát tu. Může hrát ten portál. Já jdu pro tu kytku. Pojď. Já jdeme zpátky. Azir, Azir. Azir, okay. Azir, Azir. Nice. Yeah. Nice, nice, nice. Nice, easy. Good job. Easy, let's go, jsme tam. Jsme tam, se tam. Stojíš? A děláš, vole, jenom. Je mi 30 let, I'm 30 years old, I just stand still and I win the arena. Paráda. Tohle je první, co jsme vyhráli, nebo tam vyhráli, my jsme vyhráli dvě, actually. Tady jsme o jeden bod druzí. To je jedno. Jo, to, fakt, že jo? To je jedno. My jsme málem vyhráli celý. O jeden bod jsme druzí. Jankos a Nemesis jsou out. Levus je nad náma. Levus a Ady jsou nad náma. Jo, ty, oni jsou špatní, ten Levus Ady, ale oni mají metu. Oni znají metu. Oni reálně jo, oni si taky... Ranky. No, oni mají 7000 Grandmaster. Ale oni si taky lámou ruce, ale tady je vidět, že prostě musíš hrát to, co je good. Chceš hrát metu, jinak nehraješ, no. Jo, jo.